Tady je hlavní pokladna. Jsou tady vzorovi, dělají nám reklamu na Vaška Mlýnka na vypravěče. Dobrý den. Aspoň tak 10 tisíc. Je, vidět to cel. Já si napíšu váš kontakt. Toto z toho hotelu Krystal, oni chtěli jenom rozdat, takže toto máte jako materiál. Dejte si to, potom si to tu přiskládejte tak, aby vám to nezavazlo. Jestli budete mít třeba tady kasu, tak si to dejte sem, aby byste měli prostor na to, jak budete úřadovat, jo? Tak, já si třeba chcete dělat třetím, tak Trochu. Já nemám čepicu ani nejsou holené. Já ti půjčím moju. S brýlama ti půjčím. Tak to tady je váš sklep, to je váš sklep. Určitě, nestýd se. To je ještě ve Vnitřku nebyl, ten má... Akorát, že nejsou holené. Vynikající víno, hlavně, že má dobré víno, co holené. Mm-hmm. Tak co, kolik bude lidí asi, tak se čekávat. To já nevím. Protože to poprvní nevíme. Ale dojdu, lidi dojdu. Už tím pryč. Pojď radši na ten pohár. Já nevím, mohl, tak bych šel, ale jedu autem. A jedno si můžu dát na začátek, myslím, když nepojedu až... Já ti půjčím kolo potom večer. A do velké je to daleko. Do velké to daleko. A to zase máte, jak to nevím, je? Je pan Knota. Ondra, jako se nezúčastní, tak co mnou zkučil skvěl na poklad. A ještě na poklad. Ještě na Pan Josef Knotek je dneska velká osobnost tady v Miloticách, protože půjčil sklepy na AXU a dneska tady nebude teda v tom spolku, je těch několika ti vinařů, že? Ne, já jsem jenom pronajal sklep kvůli kasi. Tak můžeme se jít podívat, kam k vám? Starosto, už tu. Je po ránu. To pan starosta. Vezmu, no. Děkuji. Vezmu to všechno, no. To jsou na návštěvě první sklepu v Miloticách. Tak vás tady vítám. Já my gentlemani předsednění nepijeme zásadně. Jedině, že bys hasl. Začneme jít limo červené. Ne, dáme si jedno, já musím. Ano, na prácu. Je jedno, jediné nějaké. Josefe, jak se traduje vaše tradice vinařská? Jako to se ptáte starosti na mě? Vás? Tak trošku z historie šlo by? Trošku historie by šlo. Já jsem pátý majitel. Dědím to. No ale jestli to budu někomu předat, to ještě nevím. Ale snad se to podaří. Nějak. Že fakt jenom slzu, protože do večera dobrý. Kluci, ať se to podaří. Ať se nám to podaří. Okay. Já to nemám rád toto. Proč? Ty jsi zvyklý mluvit, já nejsem. Tak jaká je letos úroda? Výborná, že bude? Velmi dobrá. Velmi dobrá, co? Dlouho nebyla asi, že? Na zdraví. No, je to úžasné. Oproti loňsku je to nepoměr. To je. Jo, pane starosto. Já jsem třeba měl desetinásobek toho, co mývám normálně. Jako. No, loni, no. Loni byl všeobecně špatný rok, to si myslím, že se zhodneme, to každý vinař špatný. Loni to bylo špatné, ale to je to dobré. No. Čemu se dařilo zvlášť tak u vás například? Odrůdě. Uh-huh. Abnormálně burgundské bílé. Uh-huh. Nebo teď je to rulanské bílé. To je všechno tady? To je vrtina zelená, to ještě to je pozdě sbírané, tak to ještě bude. Takže... To je pěkná, když ty vinařské obce mají vína. Horší je, když je napsaná vinařská obec a není vína, že? A také to bývalo. Tak oni si vždycky poradili vinaři, že nebylo vína. Ne, určitě to je. Pán mu zaplat za to víno. To hodně. A to ještě s nápadem, pane starosto, této akce.
zahrádkaři nebo vinaři? No těžko říct, my jsme v podstatě to požádali zahrádkaři, my jsme to spíš jako iniciovali obec, protože víme, že v okolí to je, tak jsme udělali ve Velkých Bílovicích takové nějaké sezení s takovými vinařama, pozvali jsme zahrádkaře. Potom jsme si pozvali třeba starostu pana ze Skoronic, pana Grombíře, který má zkušenosti a nějakým způsobem jsme ty vinaře zkusili k tomu nějakým způsobem přimět, aby tu akci jako rozjeli. Takže bylo také spíš z obce došla ta iniciativa, ale potom už ti zahrádkaři se toho chopili a dali za své. Jako. Takže propagace byla dobrá a jen teďka jen ty lidi, aby došli. Já si myslím, že propagace byla dobrá, plakátu bylo hodně a na všechny možné rádia a média jsme to hodili, takže do toho, aby došli lidi. Trošičku je možná tohle být v létě, protože... Tak říkáš ten termín v létě, to možná jako určitě, budete zkoušet, uvidíte, určitě, no. Když se to nepodaří ten termínově teďka, tak byste tak to zkusili chcem přehodit. To spojit příští rok, když se podaří, tak s festivalem, což je druhý víkend v srpnu, že by to bylo prostě to léto k tomu vínu víc patří na kole. Tak da jasná, když se ožere člověk, tak aspoň lehne a teďka může se nachladit. Nezmrzne, že? Můžeme i prostatici, my můžeme se ještě víc ještě nachladit. Mladý kluk prostatici. No, Joško, ty mě můžeš povykládat, čím se rozlišuje tato vinařská oblast, například od té vinařské oblasti sousedně nějaké, já nevím, jaké to byste, to máte rozdělené nějakou oblasti, že? Tady to na Slovácku, kdo to teda řekne? V čem je tady výjimečná tato oblast na této straně? To je možná otázka pro vinaře nějaké úplně... Který to zná samozřejmě. Určitě budeme Jarka Neduchala, budeme Jarka. Tak se zeptáme. Já bych spíš tu otázku kladl jim. Tak ono každá oblast je specifická, takže polohu ze složení hliny a těžko říct, čím právě, to je velký rozdíl. No Josef, a ty tady máte jakou hlinu? Jaká je tady taková? Tady si můžeš vybrat. Od písku až po slin. No. Já mám dokonce... Každá trať má svou tu zvláštní takovou za první polohu a i tu půdu složení a v kopcách. Tam jsou tři druhy. Já mám tady vinohrad na konci šidlen. Důle je to písek, prostředuje slin a na vrchu je černohlina. A tu oblast to by spíš řekl nějaký ten, kdo to ovládá lepší. Já bohužel na to vzdělání nemám, abych posuzoval, jestli jsme lepší, jaký ovějáci nebo ve Vlbu. Tak teďka je to oblast jaká? Přesně. My patříme vínemu do Mutěnic. Jak se tomu říká? Dneska je to slovácká oblast. No. To je vlastně, republika má dvě oblasti, Moravská, Česká, 6 podoblastí. To je Slovácka, by si Mutěnicko. No ale spíš se to rozdělovalo. Mutěnicko, Severokijovsko. No to už je konec, tam už s Nojemsko, tam už to potom nejde. A tady vidím vyřezávané nějaké věci a Joško, to ti vyřezává někdo. Máte tady nějakou rezbára u vás? To je věnované, to vyřezával strýc Kudela a hen tam to vedle vyřezával Laďa Dobeš. Takže máte tady v Miroticách nějaké takové rezbáře? Nebo už ne? No, ten ještě žije, Laďa žije, ten to dělá dobře. Takže chlapi, já vám zatím děkuju a necháme si záběry na další sklepy. Bude jich tady požehnaně, takže máme starosto 28 sklepů. 27. 27 je přihlášený. A tento tady je neutrální, ten je tady 29, ale zase Joška udělal. Já nejsem 29, já musím být všelý první. Já jsem nultý. On když to zavře, tak prostě lidi vám nemusí. Ale je dobré, že tady je nálada, chlapi, takže bude tady fajn, si myslím. Takže zatím děkuju.